Takže já vás vítám u dalšího videa, dneska zahráme Fortnite Rankedy. Kdyby mu ta pumpa nedala za 40, tak je s mojím mrtvý. kamarátom Zeroxom. Som trošku nachcípaný, takže... Hoši, mám program na strihanie, takže pripravte sa, že toto bude video mať asi 15 minút. Kamo, prečo mi to dovolí dať Gold 2? No kamo, sme mŕtvi, pozri sa, má Kratosovú sekeru. To není tak vzácný, to má hodně lidí. No, okrem ty nie, teda co? No hlavně Kratos se možná vrátí do šoku, takže to ubude na hodnotě. Takže kde padáme? Ja by som padala zase do Snokisty bez... OK, můžem. Dáme sa tam, to nám darilo. Kamo, joj. Teď když zase nechcipnu hnedka na startu, tak to bude ještě lepší. Jo. Ale kamo, reálne, keby tá pani uberala 13 či koľko, tak kamo, keby mu dal za 150. Tak máme mnohem větší plus. No kamo, keby mu dal, že 150, že pš. Tak čo, keby mu to pumpa dala zaplatit. No kamo, keby mu dala za 43 alebo 39. To je 400. Hodně sledoval. Alebo nepadáme sem? Sem skúsme. Semka? Jo, tam to dobre. OK, můžem. OK, padá sem traja týpci, no. Ježiši, 4. Nevadí, kamo. Vyhráme. To umřeme, Lambedy. Ne, Borec má hodně ridera. Tam ale teda aim má mizerný. Dead, mám kill. Ne, je jich více, jich mnohem více. Jeden je mrtvý, bude ho rozhovat, jdu k tobě. No, tak prýma. Come on. Počkej, mě zabil nějaký Zeus Twitch. Ty kokos, počkaj.